Milovnice chleba s máslem, osudem zmítaná stomatoložka, trojnásobná maminka, ordinační sestřička, spoluzakladatelka divadla, faninka pobytu ve vaně, partnerka válečného stíhače, téměř dostudovaná baletka. To vše jsou některé z rolí mého dnešního hosta. Nejenom ty skutečné životní, ale i ty předepsané, provedené na jevišti či před kamerou. Jak se jí v těchto jednotlivých úlohách existuje, se budu ptát mé drahé kolegyně herečky Lindy Rybové. Dobré dopoledne, ahoj Lindo. Dobré dopoledne, ahoj Vasile. Lindo, scházíme se v půlce léta. Jaké to léto je zatím, pracovní nebo ryze relaxační? No právě do týhle... Vypadáš odpočinutě, takže předpokládám, že jsi nic nedělala. Já jsem vůbec nic, Vasile, nedělala. Já jsem se strašně flákala. Ne, fakt je to jako pravda. Já jsem měla takový hrozně volný červenec. Úplně to vůbec nebejvá jako zvykem. Takže jsem fakt jako byla 14 dní u moře a teď jsem vlastně skoro už zase 14 dní zpátky. A zrovna jsem to včera psala Hance Holišový, jsem psala: Hanko, já se jenom válím a flákám, já vůbec nic jako nedělám. A říkáš to s takovou lehkou nostalgií, znamená to, že už to končí ten znamená čas? Znamená to, že to víceméně jako pomalu končí, no. Ten jakoby srpen už bude zase hodně pracovní. Já vím, že klameš tělem, že pod slupkou té eterické něžné bytosti se skrývá ryze praktická žena, ale když vezmu Vasile, v úvahu... to není pravda. Já jsem se to minimálně dočetl a dozvěděl o tom. Slíbili jsme si, že nebudeme mluvit o vaření, ale je to tam jedno z témat samozřejmě tvých domácích. Ale když vezmu zpátky tu první charakteristiku, jak se vlastně žije takovým jako křehkým introvertům v tak extrémně předvádivý profesi, jako je herectví? Au. No, Zásah potopeno, no. Co o tom dá říct, to má takový fáze, někdy to docela jde a někdy to vůbec nejde. To nějak, ještě jsem nepřišla na to, jak to ovládat a jak si pomoct. Ale já myslím, ale zase mě uklidňuje, jako nejsem sama, nejsou, myslím, všichni herci úplně totální jako extroverti. Vlastně jich je hodně jako podobných, není to různýma úzkostma a nesebevědomím a zrovna nekomunikací, jako, a že člověk má hrůzu z kamer a z lidí a tak. Já myslím, že tím trpí, jako, že nás, ježišmarja, snad není tak málo. Věřme, že ta skupina je velká, teda, dobře. No. Ale ne, že bych jako jim to přála, to zase ne, já jsem jako přející, no, ale jenom říkám, že to... Že si tak říkám, kdyby někdo třeba chtěl být herec a měl pocit, že když není jako úplný extrovert, že to dělat nemůže, tak já si vlastně myslím, že sice ho to jako bude bolet, ale může. Ono to někdy ale ku prospěchu věci, když to bolí trochu, ne? Jo, určitě, to jako samozřejmě ty pochyby jsou dobrá věc, určitý ostych je, myslím, taky docela dobrá věc, ale nesmí to jako přelíst tu nějakou čáru, kdy to je ještě snesitelný, no. Což se občas samozřejmě nám děje. Myslíš, že výrazem tvé neextroverce je taky tvůj téměř nulový život na sociálních sítích, že to je něco, co nepotřebuješ, protože to je příliš veřejné? Jo, to určitě jo. Mě to jako od jakživa, to ještě asi než byly sociální sítě, tak mě nějak děsilo, když někdo věděl, co dělám. Já myslím, že to jako stačí to, že člověk jako hraje divadlo a prostě točí nějaký věci, že to nějak, prostě mě to bohatě stačí, než abych se ještě musela profilovat, ale já proti tomu nic nemám. Vlastně jsem o tom přemýšlela, že bych se to třeba kvůli divadlu zařídila, že bych jako měla sociální sítě jako kvůli tomu, abych mohla propagovat divadlo, což s čím jsem úplně jakoby v pořádku. A přesto jsem nějak poprosila děti, myslím, že to je asi 2 roky, jestli by mi to teda nezapli, a když to udělali, mě se udělalo tak strašně špatně, ale tak strašně špatně, že jsem musela odejít na toalet. Že to rychle vypli zase. A okamžitě jsem říkala, ať to okamžitě vypnou, že jenom ten fakt mě prostě smrtelně vyděsil. Tak to jako se mnou nevypadá, no. Tak vypadá to, že ten pořad se jmenuje Děsi Lindy Rybové dneska, ale zatím je to v takové zase lehké formě. Jako já mám taky dvě, není to tak, já nejsem úplně jenom takhle vystrašená, to jako má to nějaký dvě strany, jako někdy jsem úplně s něčím v klidu a vlastně to, co dělám ráda. Mě dokonce překvapilo při přípravě na dnešní naše blízké setkání, že ty ani moc nedáváš rozhovoru, což mě samozřejmě potěšilo v tom smyslu, že si přijala naše pozvání do blízkých setkání. Přemýšlela jsi někdy o tom, jak velkou publicitu bys musela snášet, kdyby jsi zůstala u baletu třeba? No, žádnou ne. Tak
Vzhledem k tomu, že předpokládáme, že bys byla úspěšná prima balerína, tak nějaká by byla, ale... Já bych byla příšerná baletka, naprosto. Jak to? V čem bys byla špatná? Já bych byla jako kachna a ne ta labuť. Což jsem jako docela brzo pochopila, což se mi nelíbilo. A to ti někdo řekl, nebo to byl vlastní věm? Ne, to byl vlastní... Vždycky to jsou většinou vlastně vlastní věmy. Tak ono tam je zrcadlo, tam v letním sále, že jo? Takže člověk se bohužel celou dobu vidí. Ne, no tak s tím baletem to už bych dávno, že jo, s tím skončila, to už bych ho dávno aktivně ten klasický nedělala, že jo, tak tu tak 40 myslím jako hodně málo kdo a já už jsem hodně dál přes, takže to by jako už teď konc nebylo. Publicita, si myslím, že by bylo strašný, jako já fakt to obdivuju, ty jsem zase byla párkrát na baletu a vlastně tanec mám hrozně ráda. Jako, já tak různě skáču, kdybych třeba v té době, kdy jsem já studovala jako klasický balet, kdyby už víc jako věděla jsem něco, že existuje jako moderní normálně tanec, tak bych asi od toho neodešla. Jako já jsem fakt to měla, jako pro mě to byl velký sen a vlastně doteď, když mám sny, některý, tak jsou taneční, když slyším vážnou hudbu, vždycky vidím jako tanec. Akorát ten balet, který pořád je pro mě nějaká jepice taková, nebo spíš motýl, něco jako krásného, ale co má takový i s tím trváním, který je takový krátký. Vlastně mě to nějak fascinuje. A pořád je pro mě jako ten klasický balet něčím jako krásný, ale já ke své povaze bych ho určitě nemohla dělat. Ale myslím si, že teď třeba moje dcera jako studuje, jedna z nich vlastně jako Duncan, konzervatoř. Kdybych věděla, že prostě je jako moderní současný tanec, jak teď vypadá a tak, tak bych asi u toho zůstala. Lindo, co si vlastně představuje desetiletá holčička, když se hlásí na taneční konzervatoř? Co je na konci toho snu? Já nevím, já nikdy jsem neměla jako asi, teď jsem nedávno o tom přemýšlela, vůbec obecně já nemám konce snů, asi. Nebo já nemám takový ty, strašně lidi mi říkalo, že se jako představovalo, že jsou třeba teď zklamaný, nebo naopak, že všechno dobrý, že se jako představovalo nějak ten život, jo, že budou mít nevím co, budou, nevím, herečka slavná, bohatá, bude mít dvě děti, bude, jako já jsem nikdy neměla, nikdy se nepamatuju, že bych měla jako takovejhle cíl vůbec. Prostě nemám jako dlouhodobý jako sny. Asi. A to je osvobozující hrozně, ne? Ne? Když jo, to jako jo, necílíš jo. Zbytečně někam, kde to třeba nemá smysl. Děkuju, Vasil. Bych to se nezvládla a nevybrala. Možná, že já jsem to udělala proto. Ne, ale jo, to jsem si představovala. Já jsem si sebe v tu chvíli představovala, jako že pořád tančím. Já jsem pořád jako tancovala odmala, tak to dělá většina holčiček, to je úplně jako normální. A vlastně o baletu jsem nic nevěděla. Do nějakých jako právě asi 9-10 let jsem chodila někam jako tancovat a to bylo to, co mě jako nejvíc bavilo. A pak jsem, taky jsem zpívala, měla jsem od rolety takový to chytátko od rolety. Aha. Do toho jsem zpívala jako do mikrofonu. Jak ti to šlo? Jo, výborně. A kombinovala z toho tanec se zpívem, no, jasně, nebo to byly izolované disciplíny? Jasně, ne, to šlo dohromady. No a tohleto a pořád jsem prostě nějak jako tancovala. A potom táta přišel s tím, jestli bych nechtěla dělat jakoby, jako balet. Já jsem vůbec nevěděla, co je balet. Aha. Tak mi bylo 9 let, jako víš co, nebyli jsme žádná umělecká jako rodina. Táta měl hrozně rád divadlo, ale jako na baletě jsem, myslím, do té doby nikdy nebyla. No a kdy jsi ho viděla prvně teda? No a on mě právě vzal takhle jako do takové přípravky baletní, kde se na mě podívali, jestli to vůbec má smysl a usoudili, že to smysl má. A vlastně už za půl roku na to se dělaly zkoušky na baletní konzervatoř, jo? Což byl hrozný masakr, protože tam se hlásilo fakt asi 400 holčiček a brali jich asi 12 nebo něco takhle. A myslím, že 90% těch holčiček dělalo balet od 3 let a většinou byly z baletních rodin. A ty všechny já jsem vlastně více mě potkala tady v té přípravce, kterou jsem byla okouzlená, protože oni měli ty drdoly. Byli trošku teda na mě zlí a posmívali se mi, že můj drdol není takovej. A tak a co jsi měla s drdolem špatného? Máma mi udělala drdol, který v životě nedělala, pak mi na něj uštrikovala takovou čepičku, to taky nikdy nedělala, proto jak se to jako má a vypadalo to dost zvláštně. Ale já jsem byla pyšná celkem, že mám teda konečně drdol jako ty holky. A tak, ale takže ty jsi byla se svým drdolem spokojená. No, dokud se mi nezačali posmívat a aha, takhle mi na do něj neštěuchali prstíkama a oni byli krásní, měli ty bílý drezy a to a takový byli i křehký.
trošku byli zlí. Takže to baletní prostředí je takhle nebezpečné už od útlého věku. Nebylo úplně jakoby dobrý, ale já jsem to furt úplně takhle nevnímala. Já jsem jako vnímala, že tam je piano, to jsem vždycky milovala, i když jsem chodila tančit jenom, že tam bylo živý piano, tady bylo živý piano. A pak já už, když seším piano, tak už si představuju, že tančím. To, jak potom tančím, to je druhá věc. Ale moje představy jsou prostě takový. A říkali ty francouzský názvy. To myslím taky bylo tak jako poprvé, co jsem slyšela francouzštinu. Mě to prostě jako okouzlilo, mi to připadalo prostě jako nádherný. No a měla jsem to štěstí, nebo nevím, jakou štěstí potom, ale jo, myslím, že jo, že to bylo štěstí, že jsem se vlastně, i když jsem půl roku dělala jenom tady balet, tak jsem se na tu školu dostala. Ale to potom už bylo trošku taky, že to hodně moje představa jako tancování, samozřejmě jako hodně na ten klasický, jako na tu dřinu a na ten klasický balet jako narážela. To je pravda. A pocit nějaký svobody na celý to prostředí, to nebylo jako úplně ideální. Byl právě hlavně ten drill jeden z hlavních důvodů, proč si skončila, proč se ptám, jo? Mě pobavilo v souvislosti s drillem a s tréninkem charakteristika tvého kondičního běhu, cituji, běžíme maximálně půl hodiny a takovým holčičím tempem, že si u toho i něco řekneme. Občas jdeme i rychlou chůzí. Z této charakteristiky je, že Linda Rybová k takovému tomu klasickému drillu má asi daleko. Je tohle tvůj vztah ke sportu a ke drillu? Teď jo, a já si ale právě myslím, že to tak nebylo, když jsem byla malá, ale myslím, že právě mě to jako hrozně znechutilo, jo? Že jsem fakt měla takový 4 roky docela jako hustý, fakt jsem chodila v 7 domů, no prostě, ale ono to jinak nejde, já to jako ne to, ale já jsem to nevěděla, netušila jsem úplně, co mě čeká, ale s baletem to fakt jinak nejde, tam k tomu ten drill je nutný. Zároveň si myslím, ale že by tam měla být pořád nějaká radost z toho a svoboda. A to mě tam jako hrozně chybělo. A je pravda, že tady po těch 4 jakoby letech já jsem hrozně se jako, jsem vlastně úplně to znenáviděla na chvíli, nebo docela na dlouhou dobu. Takže jako sport nepřipadal v úvahu a jakýkoliv jako hejbání. Moc skromně teda jako rokových koncertů, kdy jsem většinou pak se 3 dny nemohla hejbat, protože jsem tancovala tak, že jsem si ublížila. To trvá doteď, když to na mě přijde, ale no, ale vlastně myslím si, že jsem si vypěstovala nějakou, teď mám jakýsi spor jako s mým mužem, který myslím, že miluje se jako v životě jako přemáhat, dělá to často, já jako ho obdivuju, ale já vůbec nevím, proč bych, jako mám pocit, že jsem se musela a musím v něčem přemáhat docela hodně v životě a vůbec nechápu, proč bych se to měla dělat dobrovolně, takže... Lindo, o tanci jako tvé vášni, to jsem věděl, ale co mě mile překvapilo, máš nějaký drobný strach v očích, bylo to, že píšeš, nebo respektive si psávala básničky, povídky, platí to pořád? A pokud ano, je to jenom úplně ryze soukromé psaní, anebo se dá očekávat, že někdy by něco z toho, z těch slov spatřilo světlo světa? Ne, nikdy. Zaprvé to netrvá. Teďko, já to takhle v životě mám, že mám vždycky takový jako období, kdy si píšu a pak mám období, kdy si vůbec nepíšu. To asi nikdy, to je fakt jako ryze soukromí. A i kdybych něco chtěla, já myslím, že můj vkus obecně přesahuje můj talent. Co se psaní týče? Myslím, že ne, že to má různý... jak bych to řekla, ne formy, no... Obory, žánry. Oblasti, ano, je to v různých oblastech. Takže já mám ráda literaturu a myslím si, že já bych si v životě nedovolila prostě něco takového jako udělat. Prostě to nejde, když vím, jak někdo píše, nebo jak se, bych se strašně, by přišlo, že něco jako ničím, nebo... To je jako nějak svatý. Ale je to tak, že i když je to jenom ryze privátní, osobní pro tebe, tak máš tendenci kultivovat ten jazyk, aby to bylo hezký. No rozhodně jo, rozhodně jo, ale představa, že by se to pak měl někdo jako číst a mělo by to být považovaný, teďko strašně lidí píše. Vlastně skoro bych řekla, že jako začal vařit... Že se nám rozepsali herečky. Jako, já to nechci být takhle zlá a nedávala bych to jenom jako na herečky, ale a taky člověk, že jo, nepíše třeba jako nepíšu romány, nebo někdy i jo. No, tak takhle, nechtěla bych to specifikovat na herečky, myslím si, že
strašně lidí začalo vařit, tak takhle hodně lidí začalo i psát. Já bych to jako asi musela označit tu knihu, jako, že se to není v sekce jako literatura, že to je, já nevím, prostě si myslím, že nemůže psát každý prostě. Neměl by. Nebo by to neměl, to nechci takhle, tak jsem se do toho zamotala, viď, ale... Já myslím, že ten vzkaz je zřetelný, je, že zkrátka no, ale tvoje psaní je pro tebe. Takhle, je to v pořádku, prostě, když někdo jakoby má to sebevědomí a tak, a jsou lidi, kteří vlastně nevnímají ten rozdíl a je to v pořádku, prostě jim se to líbí. A má to čtenáře, a proč má, ne? Fajn, no, to no. Se právě, dřív bych si myslela, že vlastně je to zakázaný, teď si myslím prostě s věkem, že to není pravda, že jsou jako, že nechci nikoho hodnotit a fakt jsou jako lidi s různým vkusem a neříkám špatný, dobrý, takže když se jim to líbí, tak v pořádku a to já bych to asi jako nedokázala, anebo bych to musela nějak uvést, jako že to není jako kniha, nebo tak. Dobře, naštěstí jako Vasile teď zrovna nepíšu. Dobře, a nečekejme v edičních plánech teda knihu od Lindy Rybové. Takové očekávání by bylo liché. My jsme mluvili o tom konci taneční konzervatoře, pak si nastoupila na hereckou konzervatoř. Podle tebe i z hlediska tvého to bylo najednou úplně jiné vnímání osobní svobody, bez toho drillu, bez toho tréninku. Řekněme, že se po letech trošku nadechla, zjemněně řečeno. Myslím, že já jsem se nadechla i poměrně hodně, než to bylo úplně jemný nadechnutí. Reagovali rodiče na tuhletu, jednak, že jsi sekla s baletem a že trošku proměnila životní styl. Ale ono to nebylo zas tak, ty věci spolu nějak souvisejí a mně se to určitě v životě jako hodilo, že jsem ten balet dělala. A i to, jak já jsem přišla, bylo vlastně. Vím, že moje babička jednou přišla s tím, že hledají nějakou odrzlou holku do nějakého filmu. To mi bylo asi 13. A jdu na ten konkurs a já jsem ho jako vyhrála. To jsem ještě normálně studovala taneční konzervatoř. A to už bylo takový, že jsem jako zažila ten jiný svět a říkala jsem si takhle, protože ještě abych se k tomu vrátila, myslím si, že velká část mýho přijetí na taneční konzervatoř a vůbec zanechání mě tam vždycky byla u zkoušek, že mi říkali, že mám jako dobrý výraz a mám dobrý improvizace. Tak to si myslím, to vlastně jako by zůstalo, ale nebyl tam ten, to všechno, to víc, co by tam mělo být a ten výraz a nějaká improvizace, myslím, že se mě jako hodila dál. Nebo to určovalo ten směr, takže potom vlastně si mě Juraj Herc jakoby vybral, úplně to jsem nešla ani na žádný konkurs, to vlastně jakoby z baletní jako konzervatoře si mě vybral na roli princezny do Žabího prince, to už mě bylo nějakých 14 a vlastně tam jsem poznala už na tom prvním filmu jako lidi, kteří mi řekli, ať zkusím hereckou konzervatoř, protože v tu dobu už jsem věděla, že prostě já ten balet jako dělat nemůžu, že na to jako nemám jak fyzicky, takže mě to úplně tak nebaví a že tohle jako mě zajímá a vlastně by mě bavilo, zajímalo víc. Takže to všechno bylo nějak vlastně docela přirozený vývoj a moji rodiče s tím neměli problém, jenom si myslím, že se modlili tenkrát, ať se na tu hereckou konzervatoř dostanu, protože jinak nevím, co by se mnou bylo. No a tam jsem se Vasile potom nadechla. No, my jsme říkali, že to nadechnutí během studia na konzervatoři bylo intenzivní, v čem nejvíc? Já myslím, že v tom životu. V tom životu, který se odehrával hlavně jako okolo. Tak bych řekla, ne, prostě 90. Jako nestudijní leta, život zejména. Nestudijní život, ale studie života. Já bych to tak řekla a vlastně to bylo dobrý. Jako měla jsem se víc učit, to přiznávám, ale nicméně jsem za to, jako jsem za to ráda. Já mám hrozně jako nějakou nostalgii. Mám ráda tu dobu. Jako já jsem ráda, že jsem zažila 90. leta a že jsem si je užila prostě v Praze v 15 letech úplně v plný parádě. Musím říct, že já rozhodně, jo. Takže, a vy jste byli mimořádně úspěšný ročník, mám pocit, jo, protože spousta z vás se uplatnila v televizi, v divadle, ve filmu. Bylo to tak, když říkal Karel Roden, charakterizoval ten jejich velice úspěšný ročník, Jitka Asterová, Eva Holubová, Ivana Chilková, Karel, že moc spolu jako nekamarádili, že hodně jako se věnovali té profesi. Měli jste to tak, že vy jste byli partička? Myslím si, že jsme byli partička. Že jsme byli fakt jako, tak tenkrát, víš co, to bylo trošku jiný, tenkrát se netočili seriály, jako se točí teď, jako strašně mladých lidí hrajou v seriálech, jako ani tolik filmů se myslím netočilo. Takže
to já jsem třeba svůj první seriál natočila asi ve 30, jo, zaprvé jsem tím pohrdala a to tak jsme měli všichni a tak dál. Prostě když člověk nemusel. Ale to jako vlastně nejvíc, my jsme vždycky byli jako hrozně kompaktní, myslím, že tam strašně byli fakt dobrý lidi. Zkusme vám někoho zmínit. Honza Teplý, Honza Zadražil, Matěj Háde, Káča Vinterová, Ivana Jerešová, prostě takovejhle, jako myslím, docela hodně lidí, který málo, který ročník je takový, že by to ty lidi takhle jako dál dělali. A vlastně pak jsme spolu dělali jako absolventské představení, to bylo, myslím, všechno jako dobrý. Takže my jsme byli spíš jako partička, než jsme byli jako takhle zahleděný do té profese. Když jsme nebyli na DAMU, jsme byli děti z konzervatoře, jak s Davidem Matáskem říkáme, z ústavu, takže to je trošku něco jiného. No a pak to bylo už jako, co, já jsem vlastně ještě než jsem dostudovala konzervatoř, už jsem šla do divadla na Palmovce, do angažma, pak jsem fluktovala do komedie, pak jsem se zvrátila na Palmovku zase do komedie. Až nakonec jste si vymysleli sami na sebe. Až nakonec, tak to mělo různý, pak jsem byla dlouho jakoby na volný noze a v různých pražských divadlech, pak už jsem měla děti, tak už to nebylo tak jednoduchý, no a pak jsme si založili divadlo Verze s Janou Janíkovou, s Igorem Chmelou, s Davidem, s Tomasem Zelinským. Vlastně úplně takový přátelský divadlo, aby jsme mohli dělat to, co nás baví, zajímá a být s lidma, který nás baví, zajímá. Jsme si udělali takový ráj jako v divadle, ale fakt, že jo, musím říct, stálo to úsilí. Trošku nám do toho ta korona jako hodila vidle v uvozovkách, ale komu ne. Ale komu ne. Naštěstí, ale fakt my jsme už jako vlastně před tím 5 let fungovali, fungujeme dál. Teď hrajeme v divadle v Celetný, jako stále v Praze a máme už jako, nevím co, 9 inscenací a jezdíme po Čechách a furt se máme rádi a furt nás to jako baví vlastně čím dál tím víc. Mně přišla sympatická hlavní dramaturgická myšlenka uvádět chytré komedie, které mají přesah do současnosti. Jak snadné je vybírat takové texty? Strašně nesnadný. Je to prostě peklo, jako většinou to odnese Jana, která čte jako ty nejhorší příšernosti, že samozřejmě ty komedie jako furt jako bývají to takový ty dveřový lehtivý komedie, příšerně pitomý a jako najít v tom nějaký text, který vlastně je pro nás produkčně jako možné, protože to není tak jednoduchý, musí tam být málo lidí, musí to prostě dojet na zájezd, ty kulisy, prostě není to fakt tak snadný, zároveň to musí být jako zábavný pořád pro lidi, zajímavý a pro nás. Něco takového najít není fakt jednoduchý a Jana vždycky něco najde, potom to čtu já, pak se to dá jako klukům, tak máme takový jako kolečko. Ale myslím, že se nám to vede. Máme jako radost, protože myslím si, že naše věci jsou poměrně jakoby zajímavý, jsou jako dobrý prostě jako divácky a zároveň furt nás to baví a vždycky je tam nějaký jako společenský téma. Zajímavý. Jsi říkala, že hraješ dneska po měsíci, takže se mimořádně těšíš, ale taky vás čeká 26. a 27. srpna hraní na akci Zámecké léto v Křinci. Co tam všechno bude k vidění a slyšení? Bude tam k vidění určitě představení, který hraju právě dneska v České Lípě, představení, který se jmenuje Jméno, kde hraju já, Jana Janíková, Honza Dolanský, Roman Zach, Péťa Lněnička. Tak to je, protože Křinec je tady působiště Honzy a Lenky Doláčových, tak proto se to vymyslelo a potom vlastně druhý den, to se hraje teda i v Křinci první den a druhý den se tam hraje Lež představení, kde hraje zase Honza Dolanský, Péťa Špalková, zase Lněňa. Víc lidí, tak to jsou prostě dvě představení, který tam bude divadlo Verze uvádět. Pak je tam nějaká muzika, taky tam budou Uzeniny od Petra Čtvrtníčka. Ano, to všecko, ty toho víš, vidíš to, ty toho víš víc než já, ne? Je to prostě festival divadla a jídla. Přijďte 26. 27. 8. na Zámecké léto v Křinci, říká můj dnešní host Linda Rybová. Posloucháte stále Dvojku, posloucháte stále Blízká setkání. Dnes je to s herečkou Lindou Rybovou, se kterou jsme si povídali o jejich divadlu Verze, ale Verze si pěstuje i nadaný dorost. Pod vašimi křídly vzniklo studio mladých umělců, kteří připravují představení Vina vína a mám za to, že by se jim šikla možná nějaká drobná pomoc. Co to je za představení a jakým můžem těmhletěm mladým divadelníkům sympatickým pomoct? To je, no tak pomocí můžeme teďko probíhá sbírka na Doniu na představení, který se jmenuje Vina vína, který já to normálně bych to neudělala, ty se mě ptáš a zaslouží si to fakt, není to takový to protlačování svých dětí, nikdy jsem to nedělala, tak
Prostě naše dcery Róza a Josefína se svojí kamarádkou Sofií se rozhodly přes korunu, že napíšou divadelní hru. Nám s Davidem o tom vůbec nic neřekli, takže víceméně rok psali, my jsme o tom nic nevěděli. Pak tu hru vzali, svázali, dali ji přečíst Janě Janěkový, protože nám nevěřejí, že jo? Rodiče, to jsme pořád nevěděli. A až když Jana řekla, že je to super, že to je fakt dobrý, tak to teprve jakoby dali nám. Jo. Tak takhle vznikla Vina vína. Je to úplně současná jakoby hra, totálně generační, což není tam žádná vomáčka. Je to takový jako poměrně přímočarý. O takovým, já to asi nebudu popisovat, to by spíš měly holky. Oni se každopádně rozhodli tady tu hru jako inscenovat a vlastně všechno si udělali sami, mají to vlastně komplet hotový, všechno si sehnali, obsadili si to, udělali si jako castingy, obsadili si Petru Špalkovou do roli psycholožky, jinak je to parta, myslím, že 5 nebo 6 dětí jako kolem lidí mladých, kolem 17 let. A ta hra tu zkoušej už dlouho, zkoušeli třeba i u nás doma na chalupě, bylo to výborný, tak skáču, budou mít premiéru v říjnu v divadle v Celetný, jmenuje se to Vina vína, je to fakt jako projekt úplně čistě takhle mladých jako lidí nadšených, myslím si, že málo kdo je tady, že by napsal fakt současnou jakoby divadelní hru konkrétně pro takhle mladý lidi. To je jako tím myslím unikátní a strašně se jako těším nebo jim přeju, aby na to právě chodili fakt jako jejich vrstevníci. Úplně zásadně, že něco takového tady myslím úplně není. A je to zajímavý, já o tom nic víc nesmím vědět. Já vůbec myslím, že to uvidím, jestli to uvidím, tak to bude poprvé jakoby na premiéře, protože samozřejmě my nesmíme nic vědět a oni si to všechno dělají sami, takže kdyby je chtěl někdo podpořit, tak na Doniu je sbírka, aby to představení vůbec mohli vlastně realizovat. S radostí uděláme i ještě další skok. 1.9. jsou jedny osmnáctiny, které bychom měli, myslím, připomenout, a to výročí vzniku nadačního fondu Kolečko, jehož ty si poleta patronkou. Bude nějaká oslava plnoletosti? Tak já vůbec teďko nevím, to se mě úplně jakoby překvapil. Začnu se o to zajímat. Já vlastně Kolečko takhle podporuji opravdu těch 18 let. Právě hrozně to vlastně poslední dobou to většinou bývá jakoby přes divadlo, že jako divadlo verze je podporuje, my vždycky děláme charitativní představení, takže určitě uděláme tenhle ten rok, jestli do Vánoc uvidíme nějaký charitativní představení zase pro Kolečko, jako to tak děláme každý rok. A vždycky, když vyhrajeme teď s Davidem nějaký soutěži, jsme byli v nějaký divadelní takový, že jsme tam byli lidi z divadla, nějaký televizní soutěži, tak jsme právě jakoby dali peníze po tom, co jsme vyhráli na Kolečko, tak to jsou taky naše jako podpory. Kolečko je fond, který pomáhá dětem po nehodách, je spojen s traumacentrama po celé České republice a vždycky za peníze, které vybereme, tak kupujeme konkrétní přístroje, který víme prostě od primářů těch nemocnic, že jsou potřeba, nebo vybavujeme pokoje. Je to úplně čistý, za to já můžu dát ruce do ohně v obě dvě a úplně s klidem, protože všechny peníze, které vybíráme, tak za ně kupujeme věci, které ty nemocnice potřebují. Konečně se dostáváme k tomu, proč jsem tě vlastně dneska pozval. My jsme spolu dlouho vystupovali spolu v seriálu Ulice jako manželský pár. Bohužel naše seriálové linky se rozešly a mě po tobě je hrozný smutno, tak jsem tě pozval sem do blízkého setkání, ale zajímá mě i posluchače, co tě vlastně v ulici čeká. Co mě čeká? No tak nějaký trable s tebou, že jo? Jako už tak jako, to je takový leitmotiv na našeho vztahu, on mě furt mučí. Ale takhle samozřejmě postava Luděk, postavu Blanku trošku mučí, ale já myslím, že Blanka už to nenechá líbit. No mě víceméně, i jsem o to žádala dramaturgy a oni jsou hodní a většinou mě vyslyšejí, že teď budou takový jako klidnější časy. Já si myslím, že moje postava toho má za sebou fakt hodně. A i když možná to bude trošku nuda, nastává období jakoby štěstí, bych tak řekla, promiň, s Evženem. Čili s Martinem Fingrem, ale jste kamarádi, takže to zvládneš. A no a naše nějaký prostě problémy jako s Kristínou, se Sárou, naší dcerkou, takže tam zase budeme, Vasile, spolu a třeba na mě budeš hodnější. Já doufám v totální přerad mé postavy z toho negativního člověka v ryze pozitivního, optimistického partnera, který je k pohledání. Ty jsi my jsme ti říkali manžel roku, že? A táta Vasil několikrát, teda Vasil, samozřejmě postava Luděk, několikrát vyhrál soutěž manžel.
muž roku. Ty jsi měla vlastně náročné sezóny, když jsi hrála o závislosti na alkoholu, pak vlastně bylo přítomné nějaké domácí násilí, které jsme realizovali spolu. No jen to řekni. Jen to řekni, Vasile. Takže vlastně budeš velice vděčná za to, že je teďka v tuhletu chvíli naplánovaná nějaký klid. Jo, myslím si, že jo. Já si myslím, že to tak by chtělo, že myslím, dramaturgicky je to docela šikovný. Jako musím říct, že mojí postavě se fakt stalo strašně zlejch věcí, jako včetně tvýho znásilnění, teda samozřejmě postavy Luďka. To už byl, myslím, takový jako úplně poslední hřebíček, tak jsem si říkala, že by si zasloužila trochu jako klidu a vlastně doufám, že se tam dostane i nějaký humor skrz nějaký scény s dětma a tak. Tak vlastně se na to těším, že to bude trošku jinak. Já se taky těším se, že budeš mít klid i v druhé části prázdnin. V každém případě děkuji, že si přijala pozvání do blízkých setkání. Zítra děkuji. Si opět nalaďte blízká setkání. Mým hostem bude sociolog Petr Gibas. Před námi je poledne, čekají nás zprávy a po nich byl jednou jeden rok s Honzou Kovaříkem. Příjemný poslech a milý den vám přeje Vasil Fridrich a Linda Rybová. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.